Tak, doufám, že to funguje. Dobrý večer všem. Eh, tak zkuste mi možná napsat někdo do chatu, jestli něco vidíte, jestli to funguje všechno. Přece jenom eh, tohle je vlastně věc, kterou dělám poprvé, zkouším to, takže umluvte všechny technické nedokonalosti věci a další, další problémy. Takže a skvělý, děkuju. Tak. Já většinou, když dělám, když dělám besedy, besedy, s lidma, tak, tak právě lidi, že uh, jsou samozřejmě v tom publiku a bavíme se dohromady a takhle je to strašně těžký mluvit do kamery, která, která je vlastně mrtvá a já to vlastně dělám strašně uh, strašně nerad tohle, nebo vždycky jsem se toho bál a tak zkouším a uvidíme. No, já chápu, že spousta lidí třeba i v zahraničí nebo, nebo, nebo i někde jinde třeba nemůže, nemůže dorazit, tak, tak tohle je pro ně vlastně taková jediná alternativa, tak zkoušíme to třeba, to, třeba to, bude fungovat a tady s tím chatem zase nějaká, nějaká šance. Tak koukám, že jste v objevu nějaké zprávy. Já bych, já bych dělal takové povídání, ideálně nějaké dotazy, které vás napadají, témata, o kterých bychom mluvili. Já vždycky nějaký bych vyberu, třeba tady paní Turmlová píše, že to krásně, Dobrý večer, funguje to. Tak, objevilo se nám to tady a takhle jsme takhle fungovali s těmi, s těmi dotazy. Tak. Ukážu, co se nám tu děje. No, kromě, kromě tohohle možná, kdyby. Co týče těch témat, tak pak jsem si říkal třeba příště, kdybych dělal nějaké zase ještě takovéhle vysílání, tak bych to udělal třeba takový, takový souhrn toho týdne a jednotlivá témata. Vždycky bychom se k nějakému zastavili, řekli si, jako co, co proběhlo, co bylo zajímavé, co, co koho překvapilo nebo nepřekvapilo. Ehm. Tak, tak já si začnu jenom pár, pár, nějakýma tématama, teda, co jsem si tady připravil, co mě, co mě, v posledním týdnu, týdnu zaujalo. No koukám, všichni píšou, funguje to, tak teď jde o to, jestli se na něco budete ptát. Aby jsme, aby jsme brzo, brzo, neskončili, protože jestli, jestli se nebudeme mít o čem bavit, tak, tak to bude rychlý konec. dobře, já, já, já tady vykopnu, vykopnu jedno téma, který tady který proběhlo minulý, minulý týden. Jsem se docela zasmál, se týkalo elektroaut. E, nějak před dalším časem se objevilo, že v Utrechtu, v Nizozemsku, v Holandsku, v e, vlastně to, to mělo být jedno z nejekologičtějších měst, kde spousta lidí už fungovala na elektroauta a... E, a tak dál, a tak dál. A e, výsledek byl, že tohle město najednou jim přestaly stačit rozvody a e, ty lidi měli zakázaný, nebo nedoporučený, e, nabíjet elektroauta přes, e, přes den e, od nějakých 16 do, myslím, 21 hodin. Jo, takže, a e, to se právě včera, teda v tom minulém týdnu se objevilo v mainstreamu ještě vlastně vyšší stupeň toho, že tenhle ten problém tohohle blackoutu který už tam vlastně jako už někde se stál nebo někde hrozil, vlastně se rozrostl na celý Holandsko. A nebo na velkou část. A pingantní na tom je, že vlastně v Holandsku uh, mají jako velice dobrou nebo jednu z nejlepších uh, elektrických sítí na světě a elektroautem tam mají 4 jo, tak představte si, tahle ta situace, co by nastala, uh, kdyby kdyby těma elektroautama jezdilo daleko víc lidí. Jo, a to už, ale tak to bylo takový, to byla taková vlastně spíš takový jako téma jako veselý v neveselým, když, když vlastně se s nám snaží, snaží ten Green Deal takovýmhle způsobem tlačit a a je vidět vlastně, že, že, to, že to, nefunguje, nebo, nebo na to je šílenější, že to je vlastně podobný jako s tím covidem, že vlastně lidi, kteří tomu rozumějí, moc dobře vědí, že to je blbost, moc dobře vědí, že že to nemůže nikdy fungovat, ale ať už ze strachu, nebo z nějakých vlastních ambicí, že v tom mají své firmy, mají v tom svoje, svoje peníze, své granty, eh, granty, tak, eh, tak tak prostě mlčej a posílej to dál. A máme tady téma, klikneme, schválně se se objeví, tak, paní píše, počítám, že elektroauta ani nebyla myšlená pro všechny. No, to, to se bojíme, že to je to to se nám tu začíná, začíná dít, že buď přesně tak, buď nebylo myšlený pro všechny, že v tom našem eh, globálním budoucím krásném kvábovském světě buď teda opravdu ty auta budou jenom na nějaký povolenky, jenom ty nejbohatší, případně ta eh, samozřejmě vládn vládnoucí, eh, vládnoucí garnitura a ty Nejvýše postavení a ty, ty hodní, ty uvědomělí, tak ty budou smět jezdit a zbytek ne, anebo je ta horší varianta, teda, že se počítá, že. Jsou eh, vlastně tři varianty. Ta další varianta je, že se počítá s takovými těmi eh, 15-minutovými městy, kde vlastně nebudete nikam chodit a všechno eh, budete mít, mít eh, pod nosem. A vlastně takovéhle experimenty ty už bývaly tady za, za, komunistů si pamatuju, já nevím, co to bylo za město, ale to bylo takové jako družstevní město a byly tam, byly tam panla tam v, přímo v domě, byli, možná, možná Baťa to měl dokonce ve Zlíně, teda abych nevymýšlel, ale že, že, tam jako mámy zašly dolů, tam nakoupili nebo nakoupila až potom teda ráno, ráno dali dítě do jeslí, který bylo v přízemí, šli do práce, z práce se vrátili, dole byl obchod, vyzvedli dítě a šli nahoru. A tam bydlili, byly tam zdravotní střediska a další věci. Takže, no a, a, ta, třetí, a ta třetí varianta, teda, ke kterých se dostáváme, je teda, že na té planetě bude, nebo plánují, že bude opravdu minimum lidí, 10%, nevím kolik, a pak pro mě samozřejmě by ten případný proud, že jo, elektřina asi tedy stačily. No. To, to, je ta, varianta. Tak, objevují se nám tu další dotazy. Další dotaz máme, ráda bych věděla, jak probíhala beseda s panem Kačerem a dalšími, včetně probuzeného publika. Tam to bylo, tam to bylo vlastně velice, velice zvláštní, protože normálně, když dělám, dělám Klasicky, klasicky, besedy, tak většinou jsou to lidi, kteří e, přijdou přímo, přímo, na mě, vědí, co, vědi, co očekávají <laughs> a vědí, jaký mám názory, kdežto v, tom, e, v té v malostranské besedě tam e, vlastně pan Venslík mě, mě pozval, který před mě se králi Čínorou, strašně ho to zaujalo, to několikrát, dokonce to rozdal všem svým známým a oni jsou tam zvou takhle hosty. A teda minulé do okolností přede mnou tam byl e, pan Rychecký. Jo? Takže jsem si říkal pro publikum, které poslouchá pana Rycheckého, tak e, příští jsem byl já. Tak to bylo trochu, já e, jsem si říkal, jestli to opravdu bude fungovat, ale on, ten pan, e, pan Venclík se ukázal, že je takový trochu, trochu diblík, že on to věděl, že to publikum nebude asi úplně, úplně přesně to, to, který by bylo to, to naše v úzovkách probuzené. Ale bylo zvláštní, tam byly, tam byly spousty herců, vlastně, protože tam četli ukázky z té knížky, ty herci to četli přímo. A bylo vidět, že minimálně třeba polovina toho sálu to dobře vidí, dobře prohlédla a vlastně krásně to tam začalo fungovat, fungovala ta debata. A bylo zajímavý pan, pan Kačer vlastně ten na začátku byl takový trochu skeptický, ale vlastně velice, velice záhy ho vlastně celé to osazenstvo, většinou teda složený z, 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 z jeho kamarádů a známých, jako vlastně začalo začalo přesvědčovat o té realitě, že na začátku mu přišlo divný, vlastně, že u nás přece není cenzura, no tak když jsme mu řekli pár příběhů, jednak mých, jednak, jednak lidí z jeho okolí, no tak už, už to samozřejmě tak, tak růžový nebylo a pak ta debata se, ta debata se otevřela a bylo, bylo zajímavé, že právě pan Kačer a i spousty dalších to byli takový ty lidi, kteří vlastně jakoby neměli ty informace, nebo se neptali, nebo se nechtěli ptát, ale když se k ním dostali, tak o nich přemýšleli. Ale nejhorší je ta varianta lidí, který, který ty informace dostanou, ale prostě nechtějí je pustit do té hlavy, protože by to ralo to jejich vidění světa. A oni jsou buď líní ho změnit, nebo s tím cokoliv, cokoliv udělat. Takže, takže to, je, to je problém tohodle, tohodle typu, typu, lidí a těch je bohužel, bohužel ta většina. No a my čekáme, až tyhle ty lidi se buď, buď víceméně probudí, nebo, nebo neprobudí, nebo, uh, nebo tak. Tak dívám se nějaké další. Kolektivní domy ve Zlíně. Ano, tady máme, Reakce kolektivní domy ve Zlíně. Ano, byly to asi kolektivní domy ve Zlíně, tak pamatuju to dobře. Já jsem tam jezdil do Zlíně na festivaly dětský s kozou, takže asi mi tam o tom někdo vyprávil, když jsme tam, když jsme tam byli, takže to jsou takové ty věci uložené v podvědomí, které pak uh, vytrysknou a, a jdou ven. No. Tak, nějaká další témata, proč nám házejte? házejte, do té diskuze, nebojte se, ať máme, ať máme něco, něco dalšího, o čem, se, o, čem se, máme bavit, protože já jsem si těch témat opravdu nepřipravil moc. Příště bych, tak jestli o to bude zájem, bych udělal nějaký třeba i s nějakým sdílením obrazovky, kde bych jsme se bavili třeba o těch článcích, ale říkám, tohle zatím nemám, zkouším to, takže jsem rád zatím, že ovládám tohleto a Tak, máme další téma. Mohu se zeptat na, se zeptat na zhroucení civilizace. No. <laughs> Víte co, to jsou jako... Uh, já samozřejmě nemám křišťálovou kouli, takže nevím, nevím, co bude, jak bude, ale... Uh, jako každá civilizace, která byla tady na Zemi do dnes, tak prostě se zhroutila. Nebo civilizace stejně jako, stejně jako impéria mají určitý, určitý já nevím, parabola, parabola sinusoida, nevím, <laughs> takový kopeček. Takže mají svůj vrchol a pak mají svůj, svůj pád a je to prostě nezadržitelný a jako opakovalo se to tisíckrát v historii, takže není důvod, aby se to neopakovalo po tisící první. A byli jsme bláhoví, když jsme si mysleli, že se to nestane. Zhroutil se zrůčil se prveký e, Řím, což byla jedna z nejvyspělejších, ne, nechci říct známých civilizací, nebo těch byla daleko víc, teda o těch, kterých víme nebo nevíme, ale e, tam měli vodovody, že jo, měli tam kanalizaci, měli vysoký. vysoký e, myšlenkový, myšlenkový knihovny, tyhle věci a přesto se to, přesto se to zhroutilo. Jo. Každá ta civilizace, ona bohužel má ten vrchol, kdy už potom začne vlastně zžírat sama sebe, kdy už ta administrativa začne být, začne být neúnosná, kdy už jsou nesmyslní zákony, které nemají smysl a to, to jsou přesně ty věci, které se dějou, dějou dnes a uh, mna na, na svém na blogu, na stránkách, mám to nahoře, to www.tomane.com, můžete podívat a tam, tam jsou zajímavé videa od pana Blahinky a tam zrovna to poslední video je o právě zániku imperií a tam hezky srovnává nejdřív holandský imperium, potom britský imperium, pak to převzalo Amerika a která se pomalu, teda každé, co v imperium, se zhroutilo a tu Ameriku, co se budeme povídat, nebo e, jako všechno tomu naznačuje, že skutečně jako na tom není, není dobře. Ona samozřejmě, e, když se podíváte, tak 9 nebo 8 z deseti největších zběrařských firm je v Americe. Že jo? Takže samozřejmě co, jako pro Ameriku je Každá válka záchrana, je to šílený, a zachraňuje, zachraňuje tu ekonomiku. A e, samozřejmě to prodlužování války na Ukrajině e, hraje do karet jinému než, e, než americkým zběrařským firmám, že jo. A e, potažmo té potažmo americké ekonomice. Takže e, takže samozřejmě ty věci jsou všechny, všechny svázané a on, Musíme si hrát, že, že ne, no. A e, jestli se ta civilizace zroutí, e, jako jak jsem říkal, asi, a, asi jo, ale jako paradoxně já si myslím, že teď záleží jenom, jakým způsobem a co z toho vznikne, jo. protože to, to, kam se to dostalo, tak už je, už vlastně nezdravý, nefunkční a vidíte, co se děje, jako, že už opravdu zvítězilo ten totální materialismus nad, nad veškerým duchovném nebo nad nějakou nějakou duší, dobrem, čímkoliv a už uh, jako podle mě to už není jako reformovatelný. A uh, chodíte k volbám? No, no to je přesně, tam můžu pokračovat v tom, v tom tématu, jestli chodím k volbám nebo mi to přijde zbytečný a to je zase ono, jako vždycky, vždycky jsem byl, každý rok jsem byl u voleb, u veškerých komunálních, evropských, neevropských, u jediných, u kterých jsem nebyl, byly ty prezidentský, protože tam bych s klidným svědomím opravdu nemohl nemoh, jako vybrat menšího nebo většího komunistu ani předtím. Jo, takže to jsem opravdu, opravdu nebyl, ale já si pořád myslím, že u nás ty volby jsou nebo chci tomu věřit, že co se týče té tý technické stránky, takže nejsou cinknutý. Co s tím udělá samozřejmě ta korespondenční volba a případně nějaká digitální, tak to už nechám stranou, ale myslím si, že z toho z toho technického hlediska cinknutý nejsou. Ale co je cinknutý, tak je samozřejmě, kdo má šanci se tam dostat například ty, ty prezidentské volby, tak když tam máte 10 kandidátů a najednou jako česká veřejnoprávní televize, kterou si platíme ze svých koncesionářských poplatků všichni, vybere jenom osm nebo snad 6 těch bylo, kterým jim přišly ty perspektivní a ty správní, no tak kde to jsme? A to stejný vlastně jsou i volební debaty a e, opět, e, opět, zase ty strany dostávají nějaký, e, nějaký e, nějaký peníze na svůj, na svůj provoz, plus, plus reklamu, plus vlastně si zvou e, opět do televizí, si zvou ty, ty etablované velké strany televize a e, do těch pořadů, kdežto, kdežto, e, kdežto vlastně ty malé strany nebo ty nově vznikající, tak samozřejmě jako nemají tu šanci. Takže ta politická soutěž v letom prostě není, a to už se vůbec nebojím o nějakých předvolebních průzkumech, které jsou z velké části zaplacený nebo jsou, uh, jsou velice ovlivňované. A uh, opět to stejný zase, jako ty lidi volí to, co, to, co, uh, to, co vidí v těch průzkumech, protože to jsou taky, to jsou taky psychologicky zase uh, procesy, že lidi mají tu tendenci se přidávat vlastně k těm vítězným nebo k těm, kteří jsou, jsou známí, než aby hodili někomu, někomu neznámýmu, případně, případně jsou zase další. Jsem se ztratil, jsem teď kouknul do, do chatu, Já se teď dívám na další otázky. tohle hezká otázka. Kdy jste začal otevírat oči při přípravě knihy Motilý křik nebo ještě dřív? Já se přiznám, že jsem do covidu myslela, že je vše OK a žijeme v demokratické zemi. No, asi záleží, záleží jak s čím. Jako ty věci asi byly, jako přicházely postupně, pravda, že na ten Motýlý křik, když jsem si, já jsem si asi rok sbíral na to různé informace, data a teď jsem si to vlastně o tom zjišťoval a ty, ten motýlí je vlastně takový, thriller e, takového typu Dana Brauna, jako špionážní z českého prostředí a vlastně třeba, nevím, 90% těch, těch faktů, co jsou v knize, jsou pravdiví. Jo, to je o různých u těch Bilderbergách. To jsou dneska ty světové ekonomické fora, to jsou ty skupiny vlivových, které se scházejí. No a vlastně už v té době, kdy jsem to psal, tak jsem si řekl: Wow, to je docela síla, tohle, to, co se všechno děje. Ale vlastně nikoho to nezajímá, tady to běží a. A pak jsem si vlastně jsem napsal tu knížku, řekl jsem si: jako Je to síla, ale jako co s tím? Vlastně nás se to tolik netýká, to je v tom světě. A za toho COVIDu tohle to všechno, co, co se objevilo v té knížce a co se týkalo toho světa, tak najednou dohnalo nás. A je proto bláhový si myslet, že ty věci, které se dějou v tom světě, takže sem nedojdou, oni sem prostě dojdou. A e, to, co ovlivňuje ten svět, tak bohužel prostě ovlivňuje, ten, ovlivňuje, i nás. A tím, jak, jak je to všechno propojené a globální, tak jako není z toho úniku. A e, demokratický zemi, jako ještě. Víte co, je to jako strašně, strašně těžký, jako některé ty věci pře, jako si, se znova do toho vlastně nořit a některé ty pravdy si vlastně vlastně měnit. Jo. Já taky, já jsem byl vždycky volič, volič, volič pravice, věřil jsem, věřil jsem tomu, že jo, i, i, ale spousty, spousty, těch věcí opravdu jako se změnily, ale nevím, jestli ty špíny tam samozřejmě v té české politice bylo, bylo vždycky strašně hodně, bylo to, bylo to skorumpované, ať už se bavíme o nějaký opoziční smlouvě, kdy se ještě ODS, ČSSD, že jo, kde, to, kde to vlastně jako začalo se tam už vlastně bylo jedno, co jste zvolili, a oni se prostě jako zcela pragmaticky domluvili. Jo, takže a ta další věc, že lidi strašně zapomínají. Jo, dneska jako dneska Starší Václav Klaus mluví jakoby hezky, covido, hezky proti covidově, hezky proti unii, ale nemůžete zapomínat na to, co dělal, co dělal předtím, jak se domlouval se Zemanem, ty opoziční smlouvy a další, další věci. Těch kaus jako je taky spousta. Jo? Takže to je taky obrovský problém, že spousta těch spousta věcí a spousta lidí strašně zapomíná a toho se bojím dnešní, dnešní volby že uh, samozřejmě Babiš to prohrál na, na celé čáře, protože lidi měli naději v tý, uh, v, pro tu pěti koalici a uh, ty, který budou zklamený a ty, který prohlídnou, no tak bohužel jako jejich jediná cesta bude že se vrátit zase zpátky k tomu Babišovi a bude zapomenut veškerý COVID, všechny všechny jeho věci. Jo, tohle je strašně, opravdu ten český občan, jako úplně jako jeho, jeho, paměť končí, myslím, jako 14 dní zpátky. A to je prostě vlastně obrovský problém. A on to není problém prostě vlastně té politiky, ale to je problém pořád jenom do kolečka toho stejného, Uh, pořád lidi se ptají vlastně v čem by mohli změnit ten svět nebo v čem můžou něco, něco udělat, ale to je prostě začít u sebe začít u sebe a když uh, když máme uh, vlastně prohnilé stát a prohnilý lidi, kteří si hrabou jenom pro sebe, kteří si dělají jenom svoje věci, co se jim líbí tak prostě takovýhle máme politiky a tohle je ten výsledek a to je prostě pořád začít, začít u sebe, umět říct ne a uh, mít nějaký, nějaký morální, morální zásady, kredity, přes který, který prostě nejde vlak a je prostě jedno, jestli to řekne Petr Pavel nebo uh, ne, to neměl být Petr Pavel, ale Petr Čárka Pavel, <laughs> jak se říká. Uh, tak já se budu další otázky. O čem je? kniha Průvodce králičí norou. Odkaz na ty knihy, když tak jsou dole nebo na jejich webových stránkách. Průvodce králičí norou je takových vlastně 33 kapitol o, o tom o světě, o tom, v čem, v čem, žijem. A já jsem si to snažil, vlastně já jsem ji napsal, když to tak řeknu, z protože, <laughs> protože já jsem zjistil, že když někomu bych měl vyprávět, co se vlastně děje, tak já začnu mluvit a po pěti nebo deseti minutách, když se na sebe podívám jako e, z dálky, tak se připám, že jsem vlastně mluvím jak blázen, protože už ty věci jsou vlastně by tak šílený a konspirační, že, e, že mi to přijde, že to je fakt jako šílený, že, že, že vlastně ani to nejde vysvětlit jednoduše. A e, ono těch témat e, jakoby je spousta a a, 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 každý z nich je jakoby nějakým způsobem jako závažný, ať od já nevím, covidovýho podvodu, green podvodu, to, jak se tlačí výchova ve školách, jak jede ta americká agenda, jak jede jak jsou vlastně boj dobrá a zla a spousty dalších, dalších témat. A každý prostě, říkám, z těch témat jako je nějakým způsobem důležitý, ale Každý by vydal na tlustou knihu, ale e, jako ono je důležité témata vidět, e, vidět společně. A právě kvůli tomu jsem napsal tu knihu, že každý z těch témat se, e, já nevím, na tři, čtyři stránky a e, a to vám právě umožní je pak vidět všechny dohromady. Protože kdybyste k každému tomu tématu z těch 33 přečetli, ono je daleko víc. A teď se už si píšu nějaký poznámky pro případnou další knihu a nebo, nevím, jestli pokračování, ale je to asi nikdy nekončící příběh těch témat a kdybyste, kdybyste studovali každý to téma, tak pak už nemáte kapacitu je vidět všechny, všechny pohromadě. Takže z tohohle důvodu jsem ji napsal a vlastně v té knižce najdete odpovědi na vlastně spousty těchto témat, nebo jako z mýho pohledu Ně něco jsou jakoby víc úvahy, něco jsou jakoby čirý, čirý fakta, které jsou jako dohledatelné. Nedělal jsem tam žádný, žádný odkazy, není to vědecká literatura, protože kdo bude chtít, tak, to téma si každý může, může, najít a jako více o něm studovat. No. Tak dívám se na další dotazy. Tak, máme je to jeden, jedno vojenské téma. Když jste začal o té, Ne, ne, tady jsme jinde. E, Mluvil jste s někým o té mobilizaci, kdo řekl, že by prostě šel na Ukrajinu na frontu střílet. Mně to přijde totálně mimo realitu a to včetně těch, co mávají ukrajinskými vlajkama. Nestraší jenom... Víte co, jako to je... Jako přesně, ty, který mávají těma vlajkama, tak ty by tam jako nešli. Ty jako mají možnost, můžou požádat prezidenta o nějakou výjimku, můžou tam, můžou tam jít. A jako těch zblbnutých jde málo. Teď jsem čet, jak se vrátil nějaký český kluk, který tam byl, vrátil se v Rakvi. A e, rodiče si strašně stěžovali, představte si, že český stát mu neposlal ani kytičku. No samozřejmě, že mu neposlal ani kytičku, jako tady to nikoho nezajímá. Když tam jde, e, tak je to prostě jako na ně, je to bohužel jako jeho, jeho, jeho hloupost, že tam šel a jako nechci, to, nechci to říkat, jako je to mladý kluk, je to, je, byl, to, byl, to, jeho život, pro ty rodiče je to, je to šílený, ale bohužel ho zblbla ta ta, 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 propaganda a on prostě šel, myslel si, že jde bojovat za nás vlastně, jako, protože se bojuje přeci za tu naší zem ale prostě on bojuje za, za, Ukrajinu, která, když se podíváte do žebříčku nejskrumpovanějších zemí Evropy, tak Ukrajina je na předposledním místě. Já už nevím, co, jestli poslední je Rusko, ale tyhle ty dvě jsou jako, to jako Evropu. A na tom se nic nezměnilo, je to ještě daleko horší a najednou jako tohle všechno se tady vědělo a najednou se z té Ukrajiny dělá, že to je opravdu jako v podstatě božský stát, který nás, který nás, zachraňuje. A co se týče těch, těch, těch věcí, do to to, já se nebojím toho, že by se to rozrostlo někam, někam dál, nebojím se, že Rusko by kamkoliv, kamkoliv šlo, že co, by tady, co, by tady, dělali, že jo? co by jako si vzali to z nás z Evropy nebo, dál, Ale to je zase jako na jiný téma, ale spíš, Víš, čeho se, čeho se bojím, tak to zase, když se podíváte na tom, na tom webu v MIM, tak jsem tam měl blog, kam píšu už asi asi rok, tam pokračuju, jak se mění postupně vojenský zákony. A začal jsem vlastně, teď jsem tam přidal nějakou další k tomu, nějaký další pár řádků, a přesně jako loni jsem začínal, a tam bylo, jak se postupně mění, vlastně nebo plánuju, nebo já jsem o od té doby, teda bych řekl, tomu se nějaký právníci. Tam je několik změn v ústavě a několik změn v těch braných zákonech. A ty zásadní jsou v tom, že předtím bylo, že do zahraničí musí, musí aby, aby český, čeští vojáci šli bojovat do zahraničí, tak to musí být na schválení sněmovnou a ještě je tam nějaký čas. A oni chtějí změnit, že by to nebylo sněmovnou, ale jenom vládou, plus by to bylo ty důvody ty důvody tam uh, přibyl nějaký bod C a D, nebo plánuju, aby přibyl, což je uh, ty, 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 to C -čko nebo D, -čko, uh, tam bylo, že uh, to není na obranu vlasti, ale jakoby hodnot a uh, a potenciálních jakoby nějakých uh, jako najdete ne, to asi v tom textu, je to tam, je to, tam je to tam, vidět ideálně a uh, prostě jako úplně skvěle se to dá nastrčit na to, že našich hodnotových systémů třeba na té Ukrajině a případně je tam i e, v případech jako nějakých zdravotních rizik a takhle, jo, což je zase opět na nějaký, na nějaký COVID nebo nemoc X nebo cokoliv. Jo. Tady to jsou takové ty věci. A teď najednou, teďka najednou se začíná objevovat takový postupně balonky, jak, jak teďka ne, samozřejmě nebudou odvody, že jo? ale jako mohli by jako teď zjistit, jakou mají, jak, koho mají schopného, schopnýho na, na odvod, takže by zkusili takový jako odvody, nebyla by ta braná povinnost, že jo? ale takovéhle balonky se pomalu vypouštějí a mění se to. A právě zrovna v té králičí noře, tam mám jednu kapitolu, která se týká eh, právě toho ovlivňování, ovlivňování mysli. A e, to bylo zrovna před e, to byla první světová válka, kdy potřeboval e, prezident Roosevelt e, potřeboval, aby Amerika vstoupila do války. A on, on šel do těch voleb tím, že Amerika do války nikdy nevstoupí. A e, najal si Jarkovou agenturu, e, takového velice schopného chlapíka, a během jednoho roku vlastně z pacifistického národa, který nechtěl bojovat, udělali v podstatě krvežizňový národ, který byl ochotný vyslat svoje vojáky americké do Evropy. Opravdu jako jednoduchý marketing, a v podstatě věcma, když si je přečtete, tak ty se dějou taky. Tak tam ukazovali, jak ty šílený Němci nabodávají na bajonety malí děti, jak se tam dějou nějaké jako zvěrstva. Pořád se ukazovali v obrázky, jak jako Němci jsou nejhorší, jaký jsou to zrůdy. Jo a takým způsobem vlastně v podstatě to, co to, co se děje dneska proti Rusům. Takže opravdu takhle s jednoduchý to je a takhle dokážete zblbnout, zblbnout národ. No. Tak zkusíme, co máme další otázky. Tady děkuji, mluvíte mi z duše, už mě taky nebaví pořád něco vysvětlovat, tak doporučím průvodce Králičí norou. kdo má zájem, si přečte. No to je ideální, pošlete, kdo jste četli, děku, děkuji vám za, za, za reakce, kterými chodíte, skvělý. Uh pokud máte, pošlete, pošlete dál někomu, komu že otevřít, otevřít, oči a pomoct. Ale zase to je o tom, že nikoho nepřesvědčíte a kdo chce, kdo chce ten oči otevře, kdo nechce, tak, tak, tak prostě neotevře a nezajímá se. No. Tak mám jednu. Osobně jestli se manželka vrátila po kodvérismu do školství. E, manželka, manželka právě odešla ze školy, učila tam učila tam 20 let a e, vlastně rozhodla se rozhodla se odejít, protože ten tlak jako pravdu tam byl e, velikánský, a e, nevrátila se tam, protože vlastně on je to pořád to stejný. Ono by se to ono by se nic nezměnilo. On e, jako teď Prostě jako předtím, pokud chcete... Te... Prostě nemůžete pracovat pro systém a přitom být svobodný nebo se o to snažit. To je prostě jakoby protimluv. A teď, teď jako sice by tam nebyl covid, nebyly by tam roušky, ale začali by říkat, že manželka učí, nebo učila, učila biologii a zeměpis, no tak co myslíte, že by tam mohla učit o tom, o té Ukrajině, že jo? Jako co, se, co, se, smí říkat nebo, nebo nesmí. Takže uh, jako to, to, stejný, to stejný z biologií, že jo? Jako učila, učila, o biologii, učila o tom, jak se, jak se šíří nemoci, jak se nemoci nešíří a najednou tyhle věci všechny přestaly platit. Jo? Takže to je vlastně pak, pak byste musel jako nasednout na tu lež a dál ji podporovat, což prostě manželka to samozřejmě, samozřejmě nechce. A to se nebavím o dalších jako LGBT YZ jako kravina, který jako se začne opravdu uh, jako rozjíždět šíleným způsobem a, a uh, u těch mladých jakoby extrémně. Jo, to, to, v té mám taky kapitolu o tom, uh, tam, tam byly, byly grafy, uh, kolik, kolik uh, podle různých uh, jakoby věkových kategorií se identifikuje jako tyhle LGBXYZ různý trans a podobně, tak z naší, z naší, generace a starší, tedy já jsem nějakých 78. ročník, tak je to přesně to, co je statisticky nějaký 0,0 nebo 0,4%. To, co to, co je opravdu jako v populaci lidí, kteří mají tenhle ten problém. Při takových těch, už těch mileniálů, tak těch už je třeba 10%. A dnešních předoškolských studentů, tohle bylo v Americe, je asi 33% se identifikuje jako něco z toho. Zase si máte třídu, 30 lidí, a z toho 10 se identifikuje nějakým takovým šíleným způsobem. Jo. A to je samozřejmě, to, to není jako, že bys to změnilo e, biologicky. To procento zastoupení populace je samozřejmě pořád stejný. Ale ta, ta masírka a to kolem, co se děje, a to, že ty e, jako... Jako dřív, že samozřejmě mladěši chtěli být vždycky že nějak jako zajímavý, tak předtím měli modré vlasy nebo si nechali to tetovat, tak dneska už jako tetování nikoho nezajímá, nikoho nezajímá modré vlasy. mohli by se dát na hlavu možná hovno, ale to už dneska by se taky to nikdo nevšiml. Kdybyste dneska jel v metru s tím letím, tak, tak, byste si asi nevšiml. tak teďka je prima te identifikovat jako třeba pes nebo někdo a tím můžete být asi chvíli zajímavý jako to jako obrovské volání o pomoc od těch, od těch lidí. E, já nevím, jestli se jim jako u doma nebo, nebo, kde. A jako tohle, tohle je jako šílený, no? co to bohužel jako to ničí tu generaci. To jako je, je masakr. Tak zkusíme další nějaké Co říkáte na otočku hostomského, co se týče jinik táže? Co byste poradil lidem, kteří se nechali víckrát zatečkovat a teď slyší, že to až tak v pořádku není? Já tak jsem zrovna jsem, jsem, si na tohleto, na tohleto díval a taky jsem se, taky jsem se usmíval, no, že jako opravdu jako některý z těchto lidí jako jsou, jsou machři v tom převlíkání těch kabátů, tě, jako, že zůstává, zůstává rozum stát, jako kromě něj ten jako i primula, ten už jde dlouhodobě, takový jako, vlny, jako jak se, jak se hodí. Já nemyslím, že ty lidi se snaží jako chránit, chránit, chránit kůži, protože cítí, že už jako začíná, začínají do tuhýho, nebo že už opravdu ty věci, ale to spíš záleží na vás. Jako vy nesmíte zapomenout, vy nesmíte zapomenout, co tyhle lety lidi říkali a e, to znova, jim na to skočit. To je prostě to je základ. A co, co, to, co, doporučit lidem, já, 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 já prostě netuším. Já, Myslím, že taky to mám někdy na webu, byly o tom nějaké články, jako jak dostat z těla ten spike protein, jako jsou na to nějaké metody, ale jako nevím, já jsem to vlastně nezjišťoval, protože jako mě se to netýká ani nikoho z mých, z mých blízkých, abych jako to řešil a musel se jako jako se odháčkovávat, takže nevím, veselé to má Honza Hnízdil, ten, ten tomu říká, že máte zajít za tím doktorem, který to do vás napíchal nejlíp na tom, na tom hlaváku, tam už to samozřejmě není, že jo? a pod to tomu říct, že máte, že máte ty problémy, no, ale eh, podívejte se na to video třeba s paní doktorkou Gandalovičovou, kardio, taky to mám na, na, na blogu, Svědomí Národa skvělý s ním dělal rozhovor s ní opět a ta, ta říká, že je prostě teplá, má plný ordinace těch, těch lidí a ty lidi, samozřejmě ten systém ten je nechce a nebaví se s nima, protože jim nejdou do tabulek, že jo? protože eh, počko je, nebudu říkat ty slova, aby se nám to třeba nezablokoval ten stream, je bezpečné, účinné, takže, takže vlastně vedlejší účinky oficiálně neexistují. Takže tam uh, ta, ta, paní doktorka Gandalovičová říkala, že, že jí ty pacienti prosej, aby jim tam napsali diagnozu long covid, protože pak se s nimi v té nemocnici budou bavit, protože kdyby tam měli napsaný, že to je po očkování, tak, uh, tak by se s nimi nikdo nebavil. To je prostě jako šílený. To je, to je ta jedna strana, jako taková ta, taková ta umírněná, kdy s těma lidma soucítíte, ale na druhou stranu ty lidi do toho šli dobrovolně, jako dávali si do těla experimentální látku, říkali jsme jim to, smáli se, nechtěli a teď jako to má a já zase, jako, abych ze svých daní jako jim platil léčbu za, když to řeknu, fakt drsně za jejich jako hloupost, že do toho šli, tak to je prostě jako taky těžký to je prostě všechno má jako dvě strany mince a jako bylo si zvolit a oni si zvolili. Já chápu, že spousta lidí uh, jako by nebo minule se to téma na, na, Facebooku jsme ho tam načali, jako, jako, musel, jako nikdo nemusel, že to je prostě takový to, že musel jsem kvůli práci, nemusel si kvůli práci. To je, když, když jako tvoje práce je nad tvým životem, tak jako pak, pak si musel, ale pak ty priority ten člověk jako by si dal jinam a které ty má jiný? Tak, ale pak bohužel na to za to musí brát tu, jako tu zodpovědnost. No. Ale jako je to jako je těžké. Já to jako, jako chápu, že pokud někdo to do sebe narval anebo to narval ještě do dětí a teďka začíná vidět, co se začíná objevovat. No tak já bych taky neměl klidný spáň a tak chápu, že ty lidi si často chtějí držet tu svoji tu svoji realitu toho, toho, čemu věřili předtím, protože tohle si připustit a přiznat se, jako to fakt není sranda. Ale zase jako klobou dolů před těma, kteří si to přiznají, který vědí, že udělali blbost a jako, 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 mezi tím očkováním je obrovský rozdíl v těch šaržích. Věřím, že některý z toho byli úplný placebo, takže, takže to, že budu mít problém, jako nemusí to, nemusí to znamenat. Někde to střebá v tom těle, ale tohle je prostě spíš jako otázky na jako asi lékaře a jako ne, ne, na mě, protože já s tím opravdu zkušenosti takhle po naštěstí jako žádný, žádný nemám. No. Tak podívám se, co to máme dál. Já mám třikrát dotaz na demonstrace jestli, jaký mám názor na demonstrace, jestli plánuju někam, někam jít. No, víte co, já na ty demonstrace Já to mám takový, že to je názor, který jako vypadá, že se vylučuje, ale mě se vlastně jako nevylučuje. Já sám za sebe si myslím, že to jako smysl nemá, protože je potřeba, aby se lidi probudili. A lidi neprobudí žádná demonstrace, lidi se musí probudit sami. Za, za, za to covidové období, nebo i za tohleto řeknu fialovsko-pavlovský pětikoaliční období, se lidi neprobudili kvůli tomu, že že by najednou prohlídli, že je fiala gauner. Oni, oni Uh, oni prohlídli proto, protože se jich to začalo týkat. Zdražila se jim energie, najednou zjistili, že, že chleba stojí dvakrát tolik, než stál předtím. Případně, že, že, se jich dítě nedostane na školu, protože místo, místo našich dětí jsou tam třeba Ukrajiny. A tohle jsou ty věci, které jakoby ty lidi probouzejí a dostávají na, na, tu, naší, na tu naší stranu nebo na naší, já tomu říkám, tak je to naše, ale věřím, že to je strana jako toho normálního rozumu a té pravdy toho nezavírání, nezavírání očí. A, ale tedy jde o to, že spousta těch lidí, který, který se dostanou, jakoby se probudí v úzovkách, když to řeknu, tak bohužel to není kompletní. Protože to jsem zažil za toho, za toho COVIDu, kdy spousta těch lidí e, u nás třeba na tom webu, na zdravém foru, byly nejstahovanější různé návody, jak, e, jak nechodit s rouškou, jak obelstít, e, jak cestovat mezi okresama a další takovýhle, takovýhle věci, jo? jak se vyhnout pokutě, e, nebo jak se neočkovat, nebo já nevím co. A jakmile ten COVID zmizel, tak těm lidem, těm lidem zmizel problém. Takhle jednoduše. Ale to, že oni by viděli dál, že by viděli, že ten problém pořád vlastně trvá, nebo že se děje něco dalšího, to prostě ne. Jim se vyřešil ten jeden problém a zpátky se vrátili k tomu, k tomu pivínku a k té televizi. A to je prostě obrovský problém, že těch skutečně lidí, který eh, jako vidí za tu, za tu opomulnu a dál, je to pořád všechno stejná hra. Jako jakmile to jednou prohlídnete, tak vlastně je to jako trapný, jak je to vlastně jednoduchý a průhledný. A. Eh, když, když to vidíte, tak, tak prostě vlastně bohužel, ale bohužel spousta těch lidí to vidět, vidět nechce, nebo nebo tak, ale teda ještě, abych se vrátil k těm, k těm demonstracím, já jsem udělal jako větší odbočku, že za sebe to nemá smysl, ale na druhou stranu teda dodávám ve stejný větě, když teda jako byla hodně dlouhá, že nemá smysl, ale na druhou stranu má obrovský smysl, protože to dělá ten tlak na, na, na vládu a dělá to určitě, to je vidět pro ostatní a, a hlavně je to, je to je, i pro ty lidi, je to nějaká, nějaká spruha. Já vidím vždycky na těch, na těch debatách, když máme nějaké to setkání, tak tak ty lidi jsou strašně rádi, když si mají s někým popovídat, jako kdo stejně smýšlí, jako nemusí. A tam, tam ty lidi se na těch demonstracích jako setkávají. Takže i ta sociální, to sociální hledisko je, by přijde strašně důležitý a vlastně skvělý. Jo? A přijde mi, že teda každý by měl dělat to, co cítí. Jo, jestli někdo cítí, že má jít na demonstrace a jít tam, tak ať tam jde, je to super. Jo, já to vlastně osobně, osobně ne, necítím, takže já už tam nechodím nebo sedu někam, někam podívat, nebo se vlastně jako nechci, nechci do toho angažovat, abych to někde mluvil na, na pódiích, že to, to, mě vlastně jako nebaví, že cítím, že ta moje cesta nebo to, co dělám, je, jinde, ale každý jako je skvělý, když každý něco dělá. Je úplně jedno co, ale to maličko. Tak, ale tu další nějaký tak <kly> dotazy. Tak mám tady dotaz, jestli jsem četl knihu Pohled do záklusí Tomáše Kašpera, jak se mi líbila. Nečetl jsem, dohledám si, děkuji za tip, vůbec ani, ani neznám asi pana, pana Kašpera. Tak, jakou hrozbou je pro nás digitálně, nakoukám, že, koukám, všechny že dotazy jsou <laughs> tady od jednoho je, to přečtu Soloň Polovrat, já to nevím úplně, jestli je to pán nebo paní, ono tady podle těch, <laughs> těch je to těžko, těžko poznatelný, ale klidně ptejte se, pište, pište další lidi a tady chat je vpravo by měl být na obrazovce na počítači, na, na... Na telefonu nevím, myslím, že je tím, ale jenom musíte být odběratel toho kanálu, tak se mu klikněte odbírat a pak můžete normálně se bavit, ať to máme ať to máme živější. Tak ale tak teda e, soloňovi odpovídám, nebo Soloně odpovídám, nevím. <laughs> digitálně, na no, e, jako pokud by byla, tak si myslím, že to je velikánská hrozba, protože e, jako lidi si myslí digitálně, měna, že to je podstatě teď jako teďka platí kartama, takže že to je vlastně to stejné, jako když, když platím kartou, no ne, on to není. Oni, teď, máte, teď máte vlastně ty fyzické peníze, který jako je by jen ta karta nebo ta banka představuje elektronicky, ale můžete si je vždycky vytáhnout, mít, je doma, mít je doma, v šuplíku a pak sít někam, když chcete teda anonymně cokoliv koupit nebo někoho podpořit nebo, nebo cokoliv ale ty digitální peníze jednak samozřejmě jako všechny jsou identifikovatelné ty tokeny, jo? takže to je, to je jedna věc, že cokoliv si koupíte, tak to o vás bude stát vědět. Jako každý ten jednotlivý penízek je vlastně vystupovatelný a identifikovatelný, to je jedna věc. Druhá věc je, že, že na rozdíl od nějakých bitcoinů, které jsou jakoby decentralizovaný a žijou na nějakých serverech někde mimo, tak tyhle ty, tyhle ty digitální peníze těch národních států, tak ty jsou centralizovaný, takže to znamená, že vydává centrální banka nebo já nevím, přímo stát a uh, takže on se s ním může dělat, může dělat, co chce. Takže to se to se teďka v Číně vlastně to, nebo takhle jako tam v Číně už to mají, myslím, že to jede jako souběžně s tím Juanem klasickým, že to jede vedle toho, myslím, že tam nemá jako jenom 100% už jenom tohle a to, to stejně jako v Rusku, tam, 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 se to taky jako testuje, jo? takže takový to, že lidi si myslí, že to Rusko je záchrana, jako není to, jako to, jako, jako já, to, že tvrdím, že Ukrajina je skorumpovaný stát, tak to neznamená, že, že si myslím, že Rusko je skvělý, Rusko je taky skorumpovaný stát, jo? to není, že, že, by tam byla ta záchrana. Ale co jsem chtěl říct, tam, tam ty peníze, mimochodem v té knížce, v té králičí noře, tam mám taky kapitolu celou o tom, ale ty digitální peníze mají ještě takové jako vychytávky jako typu, že třeba vám to můžou dát záporný úrok. To znamená, že když vám ty peníze ležejí na, ležej na, na, účtu někde, oni taky jinde ležet nemůžou, že? protože vy si nemůžete vytáhnout, tak vám prostě jako ubejvají. A Uh, nebo, nebo ta další věc uh, může být, že uh, ty, peníze, ty peníze, to se taky, jako, to se tak, taky testuje, že uh, ne, ne, že ubývají, ale přímo se tam nastaví jejich expirace, že to máte jako když máte nějaký kupony do nějakého supermarketu, takže prostě ty, ty digitální peníze musíte utratit do roku 2024 dokonce, a když ne, tak prostě to mám zmizej. Jo, takže opravdu nějaké jako spoření, takže to prostě vlastně neexistuje. Takže, takže, ten stát si s váma vlastně dělá, co chce a vy jste opravdu jako, jako v jeho zajetí a neuděláte s tím vůbec nic. Jo. A to je, to je opravdu jako, jako šílený a z tohohle jako opravdu nebude jako cesta zpátky, pokud tohle se, tohle se, udělá. A ta snaha jako samozřejmě je, protože jako ta snaha je jako, jako zlikvidovat nebo ne, to není jako zlikvidovat, ale to je jediný řešení, protože bohužel ten dolar, jestli jste viděli, tak ten je jako totálně, totálně zdevalvovaný. A eh, pardon, mi tady je něco píská, já trochu... Tak, dobrý. Eh, ten dolar je totálně, totálně zdevalvovaný a eh, vlastně ten dolar byl vždycky, nebo je rezervní jako měna celého světa. Jo. A, eh, jako obchoduje se s ním. A takže vlastně veškerý, veškerý transakce, nebo ne veškerý transakce, ale většina transakcí probíhala na tom dolaru. A vemte si ten dolar, eh, jenom Amerika za tu covidovou dobu, eh, její dluh zrostl jednou tolik jako za celý předtím staletý období. Takže během dvou roku oni nasekali, jako ten dluh je, já nevím kolik, eh, bilionů dolarů, ale nemyslím bilionů, jak Američané mají miliardu, ale opravdu jako bilionů. To už jsou tak nepředstavitelné částky. Já myslím, že, že, už to čtvrtina snad e, čtvrtina HDP Ameriky jde přímo na obsluhu toho dluhu, to znamená na, na, placení úroků. Jo? Takže to už je prostě ne, než nesplatitelný, ale to už je jako za hranicí, aby se to vůbec jako nějak dokázalo jako utáhnout. Ale to jsou asi lepší jako přednášky v, přednášky ekonomů, třeba Roberta Vláška si můžete podívat na, ten tam mluví o zlatě hezky, takže to jsou, jsou asi jako, jako lepší než, než, já. Tak podívám se dál, co tu máme. Tohle je hezký dotaz, taky nadějný. Kolik byste odhalil probuzených a zvyšuje se počet nebo stagnuje? Já když je jaro a svítí sluníčko, tak já bych chtěl být optimista a já věřím, že se, že se zvyšuje. Já to, já to vlastně vidím třeba i, já jsem si včera dělal takový, takový na Facebooku lakmusový papírek, díval jsem se na, nebudu to jméno říkat, jednoho covidistu, ten, i to jméno jsem zakryl, abych mu nedělal reklamu, a toho sledovali desítky tisíc lidí. Vždycky tam na těch příspěvcích měl více reakcí a najednou jsou to stovky a případně už jenom desítky. A to stejný vidíte na těch dalších, dalších serverech a ty lidi už jako ty lidi už jako od nich mizej, neposlouchají, ale ještě bohužel jde taková ta setrvačnost jakoby těch médií samozřejmě a toho, toho mainstreamu. To je, samozřejmě ohromný problém, ale vidím na těch sociálních sítích ten odklon vidím velikánský. A eh, podívejte se vždycky, to je taky jako další věc, když se podíváte na ty lidi, který lajkují takový ty největší opravdu jako když to řeknu z typu jako podpora k nákupy dronů, zbraní na Ukrajinu a tedy, tak jako třeba 80% těch profilů jsou opravdu falešní profily. A to je speciálně na tom, na tom Twitteru, kde já jsem se na to díval a e, rovno taky jsem na tom psala se v minulém týdnu, e, tam na Twitteru, nebo na Twitteru, na internetu si dohledáte návod a během 20 minut jste schopný si postavit četovacího na Twitter e, robota který mu tam dáte nějaký parametry, řeknete, aby třeba vyhledával slovo jako Ukrajina nebo tohle a psal tam do příspěvku náhodný lajky nebo dělal takovéhle věci. To je jako to je to opravdu strašně jednoduchý. A, a, a to myslím, že byla i dokonce nějaká, nějaká kauza, jak se vždycky, vždycky rádom mluví v našich médiích, že jak jsou tady ty prokremelský roboti a všechno tohle, tak naopak jako se, se ukázalo, že že, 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 na Twitteru je asi 80% těchhletěch jako naopak pro ukrajinských a pro těch mainstreamových robotů a dalších, dalších vlastně jako skupin, který, který dělají tohleto falešní pr -ko. A zase opět se dostáváme k tomu, k těm lidem samotným, který ty lidi jsou rádi s těma, s těma vítězema a když tam najednou vidějí u uh, dronu pro Ukrajinu najednou teďka tisíc lajků a wow, Ukrajina samý vlaječky, no tak oni si tak taky, když jim to přijde jako vlastně, že by taky měli dát ten like, protože se to asi tak jako nosí, že... a to je ten problém. Opět zase se dostáváme k těm lidem, jako musí, se probudit a prohlídnout oni. Takže, takže já doufám, že to, že to, že to nestagnuje a naopak jako těch lidí, těch lidí prohlídnutých přibývá, no. Tak snad, eh, snad doufejme. jako eh, těm sociálním sítím ještě, jo. že jako my, to mi přijde, že že vlastně jako naše obrovská výhra eh, i přes teda veškerou tu cenzuru a přes všechny tyhle ty věci, tom jsem taky někdy psal, někdy eh, v minulém týdnu jsem se díval na otázky Václava Moravce, než bych se díval na ten pořad, díval jsem na, na Facebooku, psali, jak, jak otázky Václava Moravce sledovalo 860 tisíc diváků. Jo, a já jsem se díval a Facebookový profil, jenom můj Facebookový profil za týden sleduje asi 810 tisíc diváků. Jo? A to já zdaleka nemám nějaký extrémní dosah. Jo? Když se podíváme na další zpřátelený různý jako, jako rády a vysílače a, spousty dalších z té alternativní scény, tak ten dosah jako náš je vlastně, vlastně obrovský. Jo? A my jsme schopni díky těmhle těm těmhle těm médiím e, jako promlouvat opravdu daleko větším masám a ty, ty, ty klasické média, oni, oni končejí. Oni to jako, já nevím, oni se snaží kopat opravdu jako e, jako jak ty chcípací, chcípající kobily, ale e, jako ta jejich, ta jejich doba končí, protože jsem viděl nějaký, nějaký průzkumy za, za tu covidový období jako v, všech těch velikánských médií, jako od CNN přes, přes nějaký BBC, jako ročně se od nich odkloní třeba 20-30% lidí, jo? to je prostě obrovské množství, jako se to týká inzerce nebo, nebo, nebo čehokoliv. Takže opravdu jako tyhle, ty, tyhle média, ty klasické televize, jako oni e, si sami, sami sebe si pohřbívají a, a likvidují. Takže, takže tyhle ty, takže, takže je důležité opravdu e, jako sledovat. Takže pokud, pokud e, nebo takhle, ono je dobré to mít právě rozdělený. Jo. Samozřejmě ten Facebook může, může jako zjistit to, že to, jakože to ovlivňování už je za hranou a jako, můžeme z toho Facebooku zmizet jedna, dvě, o, takže právě proto je dobrý. To, zase dole u, ve videu tam je ten odkaz na moje webové stránky, tam je odkaz na newsletter, takže můžete se tam přihlásit do, do newsletteru, což je jako přece jenom přece jenom jistota, že kdyby to někam zmizelo, tak, tak můžu vás oslovit mailem, můžeme se napsat, kde se sejdeme na jiný nějaký platformě, právě proto jsem zkusil začít, začít vysílat tyhle, ty, tohleto povídání, že to zase třeba může oslovit, oslovit další lidi a zase třeba, zase třeba pomoct někam, někam dál, takže my musíme jít těma dle našima, našima cestama a věřím, že, že, každá z těchto cest má smysl. No. Další Co jsou to Overtonové okna? Mám v té knížce taky kapitolu. Overtonové okno je, to vymyslel, nebo s tím přišel s tou teorií asi pan Overton, a to je vlastně psychologický takový psychologický způsob, jak, jak, mezi populaci dostat něco od, od nemyslitelného vlastně pro do, do, pro něco, pro co naopak jako ta populace začne, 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 vyžadovat. Takže to bylo, jak jsem říkal, s tou válkou třeba jak z pacifistického národa najednou udělají krvežíznivý, a v podstatě to stejný jako se dokonale děje zase, když si podíváte na ten můj, na ten můj blog, tak tam přímo mám kapitolu Overtonová okna, že tam je těch deset kroků, se můžete podívat, ale jako zkráceně třeba tam je to vysvětlený hezky na třeba kanibalismu, jo, jak vlastně jak od něčeho, co je úplně mimo, se to ve společnosti stane normální. A to stejný se to vlastně v podstatě Overtonovy okna se krásně, to je v podstatě s celou tou LGBT, jako věcí, že jo? Vemte si, vemte si e, jako před deseti lety nebo patnácti, dvaceti, kdyby se jak jsem viděl nějakého amerického e, generála, tak se vyfotí e, v, v, lodičkách nebo kdyby měl jako sukni, no, tak to jako by skončila, s ním by skončila jako celá divize, že jo? Takže, takže postupně se začíná jako přidávat, se to začíná vlastně normalizovat, že to je úplně normální, začne o tom mluvit, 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 mluvit mh, jako známí osobnosti, že, který to tak jako dostávají do toho, do toho prostoru, začne se o tom vy, vyrobit nějaké příběhy, jak někdo ať už LGBT nebo někdo třeba jako někoho, někoho zachránil, takový ty pozitivní, pozitivní motivace. Jo, a až pak najednou se to zostane, e, pomalu to začne jako uzákonňovat a pak se to dostane úplně na tu opačnou stranu, kdy v podstatě jako najednou začne být trestný e, jako někoho, někoho, škatulkovat a o někom říct, že, že třeba je gay a e, jo, takže vlastně se to otočí na úplně, úplně opačný pól, jo. Že tohle jsou, tohle jsou to okna, ty pěkně fungují, no. Tak dívám se další dotazy, co tu máme Tak máme tu opět podobný, vlastně to jsme už probírali se Říká zlatá miliarda zůstane, možná, možná jenom půl miliardy Zůstanou jen ti probuzení A co s námi? No naopak jako probuzení, ono tohle, je. já jsem o, tom, tomhle tom tématu trochu, trochu přemýšlel, vlastně mám to i v té knížce vlastně rozebraný, že ono trochu to vypadá, že pokud teda jako byste chtěli, a pořád o tom vlastně jsem jako úplně přesvědčený, že to je záměr nebo, nebo není opravdu jako těma vakcínama odstranit ty lidi nebo, nebo neostranit. to už takový jako hodně, ale, ale prostě dějou se ty věci a jako myslím si, že jako vy to nemůžete udělat, udělat všim, protože pak by jako ta populace se opravdu, nebo ta, ta společnost by se zhroutila kompletně. Jo? Kdybyste jako chtěli vyvraždit, nebo chtěli vyvraždit lidi e, očkováním, no tak najednou si představte, že vám zmizí e, jako 90% populace. Jo? To je e, jako, na světě ne, na očkovaných e, nějakých 6 nebo snad 7, 7 nebo myslím, že 6 miliard z těch 8, což je prostě vlastně úplně šílený číslo. Jo. A představte si, kdyby tyhle ty jako takhle měly umřít. No tak to jednak se zhroutí všechno, že nebude mít kdo odklízet mrtvoly, zhroutí se jako sociální stát, zhroutí se jako všechno, že nebudou policisti, nebudou doktoři, nebude, nebude nic, že jo, samozřejmě. Takže, takže jako logičtější za mě, ale říkám, tohle už jsou jako fakt jako konspirace, zase mám třeba v té knížce to jako rozepsanější, ale to už jsou takové ty jako spisovatelské úvahy, že kdybych to dělal, no tak samozřejmě tak uděláte, máte v tom spoustu placeba, máte v tom spoustu dalších, uh, dalších věcí a uh, jako zasáhne to třeba jenom 10% nebo 20%. Jo, pak máte, pak máte nějaký uměle vyvolané války, takže tam zase tu populaci třeba trochu nějakých, taky, taky uberete nějakýma 10%. a další třeba má nějakýma, nějakýma nemocema. Další, uh, další uděláte, že budete, že budete podporovat právě ty LGB, ty XY, XY, věci, které uh, samozřejmě mají ten vedlejší efekt, že ty lidi jako dva, dva chlapy spolu prostě to dítě nemají. Takže vám ubude populace i tímhle tím způsobem. Jo, takže ono jsou to opravdu jako dlouhodobý plány a právě když se na to podíváte, každá z těch věcí, říkám, jako funguje sama o sobě, je šílená a když se spojíte, tak jako nějak stopu toho plánu tam prostě e, jako se nedá nevidět a e, a e, právě přesně tak jako pokud zůstanou jenom ty probuzený, což ale pro ty globalisty jsou v podstatě ty špatní lidi že jo takže jako za mě si myslím že než budou ty ta, ta většinová masa Jestli má být odstraněná někam, tak jestli bude skutečně odstraněná, tak e, tak nejdřív musí udělat to, že ona vlastně změní všechny ty zákony. A což se vlastně děje. Ta masa teďka si vybrala e, ty vlády, které tam máme, které jsou jako loutkový z celé té Evropě, vlastně v té Americe, že tak ten Biden zatva stojí na nohou a vlastně e, vládne nejmocnější zemi. Tak to, je, tak to je, úplně ten jsou jako nonsensy, že jo? ale přesto se to děje, kdybyste o tom vyprávěl nějaký jako příběh nebo film, tak jako by se tomu lidi smáli, že to není možný, ale, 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 děje se to, že jo. No a tyhle ty lidi, tahle ta masa začne postupně měnit ty zákony, ať už, ať už těch digitálních peněz, ať už nějakých digitálních ID karet, že jo, globálních a ono potom ty lidi, i když zůstanou ty probuzený, tak bohužel uh, už ten systém bude tak sešrobovaný, že už toho nepůjde moc, moc dělat, no. Takže je potřeba probouzet ty lidi, aby se zpamatovali. No. A uh, jako za mě, za, mě, za mě je opravdu nejdůležitější jako být co nejméně závislý na tom státu. A to je, jak, to, jak byl dotaz... dotaz vlastně s manželkou, že se nevrátila do toho školství, tak ono, když jste na tom státu nějak závislý, ať už třeba finančně z té škole, tak vy prostě nebudete nikdy, nikdy svobodný. Když máte tu hypotéku, když taky nějakou máme, já snažím se to rychle doplatit, aby jsme měli hotovo, a aby člověk nebyl na těchto těch věcech závislý, protože když jste na tom letu závislí, tak prostě nemůžete být svobodný tak, tak vždycky, vždycky, nějak se budete snažit ohejbat jako tu realitu, aby vás nevyhodili z práce, protože máte tu drahou hypotéku. Jo? Jako, ale je to o těch lidech a jenom o tom zase říct, ne, že jo. Jako, tady ty, ty, zákony sami se nemění. Někdo, jsou tady právníci, kteří ty zákony dělají. Byli tady za toho covidu, tady jako stovky lidí dělali, dělali, tu, tu reklamu na tu tečku, že jo. Stovky lidí nebo tisíce jako právníků překládali různý ty nařízení z té unie, Uh ty, a vlastně nikdo to nepotopil, nikdo neřekl, prostě ne, já tohle dělat nebudu. Jo, ta vina je prostě na každém, to není na tom, na těch fiálech nahoře, nebo samozřejmě je, ale ta velká vina je prostě na nás všech, všichni, kteří tohle se tomu e, přizpůsobovali a dělají to, tak ta vina je na všech těch lidech. Tak, dívám se na další nějaké ještě dotazy. Tady mám veselý, co říkám na reakčné debaty bez cenzury. Já no, nevím, já jsem v životě žádnou neviděl a vůbec bych jako se na to ani, ani nepodíval, no, ale tak to jsou všechno, všechno jako jenom zase pr hry, který jako oni, oni, dělají, že jo? tak oni mají zase týmy, které jim řeknou, co je, co je výborný udělat a nedělat a lidi jim na to skáčou, případně se tam s tím hádají, to je úplně zbytečný, to je, to je, jako, jako za toho covidu, nebo dokonce i něk, někteří lidi stále to znám, tak jako jsou schopní někam psát dopisy nebo případně někam psát stížnosti, jako, jako, nebo, nebo třeba i do parlamentu a tam, tam se snažit těm politikům něco říkat, jako oni nejsou blbí, oni to samozřejmě všechno vědí jako není, že, že Fiala vlastně jako neví, nebo že Rakušan neví, že potřebuje otevřít oči, nebo že ty poslanci nevědí. Prostě jako většina z nich velice dobře ví, jako, jako co dělají, že To už jako nejsme v této kategorii, že bychom potřebovali jim jako otevřít oči. No, tady máme o naději, to je právě ty knihy, víte něco z pozitivního naději na lepší budoucnost. Žádný strom neroste do nebe, tím a kapitolu naděje v Králičí noře jsem četl. Jak to změnit? Vrátit, nebo to spadne samo? No, to mám vlastně tu naději, že nebo za mě je ta naděje v tom, že vlastně ve výsledku každý to zlo, jako bylo to vždycky v historii, jako věk, věk, věky věků, že každý zlo se prostě zničí samo, že vy vlastně můžete dělat to dobro, snažit se, ale jako to zlo vy, vy ho nezničíte, on se zničí samo. Že to máte vždycky ty svazky vlastně nemorálních lidí se nakonec, nakonec zničí sami. Oni se, oni se navzájem podvedou, oni se navzájem jako zlikvidují případně, jo, protože to zlo není vůbec tvořivý, není, není vlastně jenom, jenom je sobecký a, a zlikviduje se nakonec samo. Je to prostě, to je jakoby zákon vesmíru. To je v tomhle to, v tomhle to zase jako pozitivní, může to trvat dlouho, ale, ale výsledek je, že, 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 prostě musí. Tam jako není, není o čem, takže v tomhle, v tomhle já, jsem, já jsem optimista, jde o to, za jak dlouho to bude. Jakým způsobem to bude, a. E... Tak. Tady se vracíme ke škole. Můžu učit ve škole nebýt závislá? No nevím, jestli to je jako konstatování, nebo nebo není, ale jako trochu, jako asi to jde, ale myslím si, že jako ne, ne vždycky, protože vždycky, vždycky jste, protože si, máte nějaký, asi záleží, co máte za ředitele, nebo já nevím, jestli to mluvíte z vlastní zkušenosti, ale jako pokud pracujete pro ten systém, tak jako nemůžete být nezávislá, protože jako máte nějaký osnovy, máte něco, co máte, co máte říkat, tak jako pokud to nebudete dělat, tak, tak, tak prostě si na vás, došlápnou. na vás došlápnu. Došlápnu si na vás, ať už kolegové učitele, ředitelka, případně se na vás došlápnou žáci, že začnete říkat něco, co, co, se úplně, úplně nehodí. Jako to prostě tak je, no, to už, se, to už se děje, tak víte, paní učelka, která já povídala o Ukrajině, tak skončila, skončila u soudu. Dovolila říct, že v Kijevě nejsou tanky a v té době prostě v Kijevě žádný, žádný tanky nebyly. A jenom si dovolila tohle říct, jako to prostě jako nežijem. Jako nežijem, už jako ve svobodné zemi, jako bohužel, bohužel z těchto pohledů ne. No. Tak, koukám další otázky, se tady snažím něco, něco najít zajímavého, co jsme tu ještě neměli. My jsme se dostali k něčemu. Tady zajímavá transfuze, otázka na transfuzi očkovaných lidí. Děkuji za, děkuji za knihu, že jste četl. Necháváte kolovat dál, to je skvělý. Uh, no, to je samozřejmě asi jako taky, taky problém, protože jako zase, zase já to nedokážu, nedokážu uh, posoudit jako jak moc velký, ale to jsem se nedávno jsem se díval na nějaký, uh, o tom nějaký článek, tak dokonce ty transfuzní centra, že tam mají, že přímo po, já nevím, myslím, že asi jako jde nebo 14 dní po Pfizeru a snad po AstraZeneca prostý AstraZeneca snad dokonce jako měsíc nesmíte dávat krev, že tam opravdu jako ty spike proteiny to dělají, to jsou jako oficiální jako darcovský, darcovský informace. Jo. A to stejný zase, zase nevím, kde jsem to čet, že, že je problém, který vlastně nikdy nebyl jako s kompatibilitou těch krví, jo, že najednou to, co předtím, že bylo, že, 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 že i když máte vlastně správnou krevní skupinu, tak najednou to tělo udělá nějakou reakci a odmítne to, tak předtím, že to bylo jako jedna z tisíce a dneska se to děje prostě, já nevím, třeba každá pátá uh, ta, ta, transfuze. Takže samozřejmě tohle to je prostě obrovský, zase jako obrovský problém a jako asi, asi, jako bude, no, ale to je to, to asi jako nevyřešíme. To jsou takové ty věci, že uh, jako, jak já dokážu ovlivnit to, co je kolem mě, to co, to, co, to, co, můžu ovlivnit a ten zbytek jako asi jako ovlivnit jako nejsem schopný. No. Jako, já, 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 víte co, já ani neřeším, jak spousta lidí řeší nějaký jako chemtraily a vlastně jako, já jsem se ještě nepostavil k tomu, jako jestli je to úplná blbost nebo to blbost není, ale ve výsledku já, já to prostě neovlivním. Já s tím, tohle je věc zrovna, kterou jako, nic, nic, prostě nemůžu udělat. Já můžu ovlivnit ten svůj život, můžu ovlivnit to své okolí, snažit se jít příkladem sobě, nějakému okolí, kam mám vliv svým dětem, ale některé věci prostě jako neovlivním a kdyby řešil všechno, tak zase se z toho zblázním, že ono je to potřeba jako vyvážit a udělat takovou jako Znám spousty lidí, kteří tomu covidu nebo tomu boji proti tomu convidu propadli takovým způsobem, že z toho mají vlastně jako deprese a vidí, že to nikam nevede. A jako já vyrazím takovou tu cestu, že opravdu to je snad, myslím, u to říkal, že nic se nesmí přehánět. A, a to je prostě opravdu jako, tak, jako moto životní, že opravdu všeho, všeho zmírou a, a to se týká jako i vlastně jako toho jako trochu, trochu nebejt abstinent, ale trochu se napít, jako nebejt, úplně, uh, úplně, pesimista, ale samozřejmě se to vidět realisticky, ale zase ne tak, abyste se z toho zbláznili a, a si dělat tu srandu a jako je důležitý ten, ten optimismus, nějaký ten nadhled a právě se dávat dohromady, dohromady s lidma, uh, stejně smýšlejícíma a dělat ty skupiny, to je, jako nějaký komunity, to je opravdu jako základ. Protože jako oni se snaží všema těma tématama a věcma, ty lidi jako jenom dál a dál dělit a salámovat a jako to se jim bohužel, bohužel daří, no. Tak, nevím, kolik máme hodin. No už máme půl desátý, já myslím, že, já myslím, že pomalu, pomalu budeme, pomalu budeme končit. A tak uvidíme, tak když tak pak mi napište na, na Facebook, e, jenom e, dole, e, dole jsou určitě odběr, odběr, odběr prosím, a příště vám to přijde nějaké upozornění. E, máte tam odkaz i na, na, ten newsletter, máte tam odkaz na web, ten dají nahoře někde, nebo i dole v tom, pod tím článkem. A e, já si děkuji za všechny, za všechny vaše dotazy, tak snad to bylo nad vás to uh, nějak, nějak potěšilo, pomohlo. A uh, budu radši, když to budu příště dělat, tak bych byl rád, kdyby byla třeba opravdu nějaká vyšší zpětná vazba, mohli jsme si víc psát, protože takhle to vysílání do té zdi je takový jako strašně těžký. Uh, já vím, že třeba, třeba se stydíte, nebo nechcete napsat, nebo nevíte co, ale každá ta, každá ta věc, nebo i každý ten dotaz vlastně jako tím pomůže. Nebo třeba někdy bychom zkusili Kam. Tady. No, na to fungovalo. Tak, každopádně, každopádně děkuji teda za, za všechno, za sledování a příště, příště snad uvidíme zase nějakou třeba neděli, asi ne třeba pravidelně, nebo nevím, jestli příští týden se nazbírá dost nějakých dotazů nebo, nebo věcí, nebo třeba za 14 dní, tak uvidíme dál. Tak děkuji za pozornost, dobrou noc a... Ať a tě líp díky